Odpoledne 20. června se v Kuřimí na zámeckém nádvoří uskutečnil třetí ročník festivalu pořádaný hudebním vydavatelstvím Indie Skype. Představil se zde řada interpretů vydávajících své díla u tohoto vydavatelství. Další úryvek z této světy, dialog, poněkud temperamentnější dialog z pomezí žánru. Vy uslyšíte úryvek ze svity Vítězslava Nováka, z části muziky ze slovácké svity, a pak uslyšíte, jak se novákovské motivy rozvinuly do lidových písní, protože v tomto případě ten proces byl opačný. Vítězslav Novák zkomponoval téma, to se zalíbilo lidem, otextovali si jej a dnes žijí jako lidové písničky. Dialog s pomezí žánru. Letošní ročník ozdobil Jiří Pavlica a Hradišťan, kteří převzali i zlatou desku za prodej alba Live. Keď jsem bol na jarmek na Mijave, prebíl tam kone vrané, koníčky kone, konery zobrané, prebíl chvás na Mijave, prebíl chvás kone aj s kantárami, běžte si noženky domů sami, žena bude kričat, žena bude kričat, dostaneme po chrbte palicami. O naději, dalo by se o tom krásně hovořit a já se někdy nechávám unést meditaci o naději, ale protože je tady dneska hodně povolených a vyvolených, kteří by mi to mohli přičíst do mínusu, já se omezím jenom na to, že naději k životu potřebujeme a možná celý náš život je o naději. Naděje, malý kamínek na prázdné dlaní zmizel. Jiří Pavlica je v čele Hradišťanu již 21 let. Hradišťan byla původně folklorní kapela, která se však pod jeho taktovkou proměnila v alternativní hudební skupinu. Co zůstalo a co je slíbené, uhelná noc a neodkladné ráno, a čirá slza na oddenku dne. A čirá slza na oddenku dne, a to hodně ošku je zá. To je ten zážitek teď, za tuto chvíli, protože vy jste neviděli, co jsem viděl já. Tu píseň absolutně pochopili ty děti, to je něco neuvěřitelného. Protože tím kamínkem se pokoušeli tady dohodit až někam ku hvězdám a oni ani neví, co vlastně, že oni jsou naději toho života. No nic, pojďme dál, já se nebudu dojímat, ale vzalo mě to. My se vrátíme už, protože opět nevidíte, co vidím já tam mám hodiny a mám příkaz, že nesmíme přetáhnout. Takže my se vrátíme k onomu CDčku, kvůli kterému tady tak trošku jsme. To znamená Hradišťan live, živě, a zahrajeme vám z něj asi dvě písničky a pak už se těšíme na to, že přijdou pánové z Indie Skype a že nám něco hezkého předají. Tak teď to bude písnička,
kterou vlastně navážu na ty děti. My když hráváme někdy na psání, tak o tuhle píseň, kterou teď budeme hrát, si hodně říkají děti a říkají nebo píšou tu o tom Beránkovi nebo tu s tou kytarou s klíčkou. Ale ona je to ve své podstatě píseň morbidní, která se vztahuje k časům pohanským a časům krvavých obětin a jmenuje se Stínání Berana. Tak milé děti, pro vás teď tu o tom Beránkovi a s kytarou s klíčkou a pro vás dospělé trochu pohanského mystéria. Do šermice, už je Beran na stolice. Hajzam, prýzam do šermice, už je Beran na stolice. Já se tě, Beránku, nebojím, já ti tu hlavěnku odrazím. Na jednou, na dvakrát, na třikrát, já ti tu hlavěnku musím sat. Utne. Já se tě, Beránku, nebojím, já ti tu hlavěnku odrazím. Na jednou, na dvakrát, na třikrát, já ti tu hlavěnku nosím však. To seká rašutu, utnu neutnu, budu seká rašutu, utnu neutnu. Šepre ještě, sluníčko je vysoko. Aj zam, prý zam do šermice, už je Beran na stolice. Aj zam, prý zam do šermice, už je Beran na stolice. Aj zam, prý zam do šermice, už je Beran na stolice. Aj zam, prý zam do šermice, už je Beran na stolice. Hradišťanů je právě považována za originální fenomén české kulturní scény. Pavlicův postup však neznamená jen potřebný efekt, ale zapojení vzniklé z elementárního životního postoje a identického pocitu i z muzikantského porozumění. Dalibor Lesa, zpěv, kontrabas. Viola zpěv, Roman Díl. A samozřejmě Alice Holubová. Teď jsem si mám už je bratře z Pepe s Alicí, ale ne. Hra Pavlica. Hradišťan Jiří Pavlica, live. Přátelé, předávání zlaté desky je daleko vzácnější než křest.